Dobrý den a dobrou noc a dobré odpoledne a dobré ráno a dobré všechno. Dneska tady máme zase Mortal Kombat. Dneska už teďka to cítím na Rage Quit nebo minimálně na rageování. Rage against the machine, rage against everything, protože jsem v tom zatím hodně špatný. Pletou se mi klávesy a do toho jsem řešil spoustu technických nějakých drobností, kdy prostě najednou si ten Mortal Kombat začal jakoby sekat, jakoby na chviličku prostě droply třeba FPSka klidně na jeden FPS na třeba pár vteřin, což úplně stačí, když ztratíte 3-4 vteřiny v boji. Myslel jsem, že jsem to vyřešil, že byl problém v tom, že z nějakého důvodu streamovací software Windows streamovacímu softwaru zablokoval přístup ke grafické kartě. Nechápu, jak se to mohlo stát, ale prostě se to stalo, tak jsem různě přeinstalovával drivery a nevím co všechno, ale stejně jak jsem včera hrál, tak pak po nějaké době zase trošku začalo klesat ty framey a jako nechci, určitě si nemyslím, že to je vina té hry, i když jsem si říkal, že to musí být nějaký bug nebo něco, ale myslím si, že spíš to nějak nedobře komunikuje s tím streamovacím softwarem nebo něco tam úplně není OK. Možná je to i třeba tím, jak ten server v Mortal Kombatu se chová, když má nějaký hráč, jeden z hráčů větší ping. Přijde mi, že tam ta, že na to, že to napíše třeba 60 milisekund, což je i jako hratelné pro nějaké střílečky, tak to prostě tady není úplně tak citlivé. Takže nevím. No, což už by teda vlastně vina hry byla, ale uvidíme. Každopádně trénuji jenom Škorpiona, nikoho jiného neumím a uvidíme. Tak ještě mi nejdou ani pořádně ty komba. Tak tohle byl asi nějaký lehčí soupeř. Musí se naučit blokovat. Že Škorpion má aspoň výhodu, že v těch základních jakoby tricích, nebo jak to říct, v těch základních úderech. O, hezky. O. Hezky. Tenhle to moc dobře neuměl. Ale je to aspoň dobré na zahřátí. Já mám teďka dost špatné statistiky, tak mi to nedává dobré hráče. Protože včera shodou okolností jsem dal asi během hodiny a čtvrt hodiny a 20 minut s jedním soupeřem staty nějak 0-23. Porazil mě 23krát po sobě. Ale to nevadí. Takže teďka aspoň mi to na rozehřátí bude házet lehčí soupeře. Já jsem si nějaké komba samozřejmě vypsal, že jo, jako, ale tohle než dostanu do krve, tak to bude trvat hodně dlouho. Hlavní problém je, že já třeba v practiceu, když si to natrénuju, tak to relativně i funguje, ale pak ta praxe oproti tomu tréninku je úplně jiná. Jednak samozřejmě jde o to, že ten soupeř něco dělá, na rozdíl od počítače, kde si můžete nastavit, že chcete třeba, aby staticky stál nebo držel blok a tak dál. Takže vlastně nacvakat to v nějakém z tom stresu při té bitvě je prostě pro mě osobně těžší. Nedaří se mi to. A druhá věc je ten delay. Třeba teďka vidíte nahoře byl ping 49, což je úplně úžasný ping. To je jako perfektní ping, ale stejně mám pocit, že to úplně nereaguje v tom multiplayeru tak jako v tom singlu.
Samozřejmě může to být i určitou hladinou adrenalinu, nervozity možná, ale já nevím, proč bych měl být nervózní, ale že prostě dělám chyby. Ale faktem je, že mi to nejde v multiplayeru tak jako v practice, takže vlastně si říkám, že není úplně nejlepší furt jenom dělat practice single playeru, když stejně pak jdu do mulťáku a najednou to nefunguje. Takže radši budu trénovat ten mulťák, docela mě to baví zatím, statistiky neřeším, to mi vůbec nevadí, jak říkám, včera jsem dal 23 proher v řadě. Jako ano, neusínalo se mi nejlíp, ale není to nic, kvůli čemu bych se oběsil, že jo. Hezky mě nakopl. O. Hezky. Zablokoval. O. 150, 180, 200. Já už jsem se lekl, že mě zabije, protože tento jako nehrál vůbec dobře, ale skoro mě zabil, no. Oh. Oh. Já jsem nechtěl ve vzduchu to zakončit tím teleportem. Něčím jiným. Tyjo, tak to jsem ani nečekal, že vyjde brutalita na konci, to je vlastně, když zabijete soupeře jako poslední ranou a je to ten podběrák, tak je to zároveň brutalita. Tenhle soupeř teda nebyl dobrý, ale já taky nejsem dobrý, takže mi to nevadí. Ale fakt včera zajímavé, že ten, co mě dal 23-0, tak to hrál dobře vlastně, on skoro pořád blokoval, on furt dělával jenom bloky a naučil se jedno prostě extrémně dobré kombo, které mě prostě likvidoval, no. A tohle taky vypadá solidně, kombo za 250. Oh, hezky. Oh. Ne. Cože? Já jsem byl ve výskoku, jak mi mohl dát fatal blow, když jsem byl ve vzduchu? Já jsem přímo na to nějak dopadl, no, tak to je konec. Hezky to vyblokoval. Overhand, ten je nejlepší. N
Ne, tak to byla velká chyba, že mi to v tom vzduchu nevyšlo. Ty vole. Ne. Ne, tak to byl úplně nejvíc lame, že to vyhrál. To se nemělo stát, to jsem fakt pokazil, udělal jsem spoustu chyb. To se nemělo stát, no. To mě jakoby mrzí víc než ty včerejší prohry, protože tenhle je fakt špatný. Ten včera prostě věděl, jak na to pořád blokovat a pak jenom čekat na příležitost a dát kombo za 430 nebo kolik dál. Tady tenhle hráč hraje tak víc improvizačně. Jedno kompo tam umí, což je v podstatě stejně jako hraju já, že jo, ale... A on dal punish. A hezky. On chtěl dát throw a dal jsem ho já. Ne, tak to ne, to ne, to jsem se netrefil. Ty vole, ten mi zabil i to cameo. No to snad ne. O, hezky. Hezky, hezky, tyvo, tak teď to udělal dobře, teď musím říct, že to udělal dobře. Tohle kolo vyhrál zaslouženě. Jo, hezky, to mi zachránila ta sílina. Plamínek. Tak teď jsem se docela povodil, teď mi neubral skoro nic. Oj, to byla dobře využitá sirína. Hezký overhand se mu dal, když na mě přiletěl. Oj, tohle ne. Teď jsem chtěl dát játrou a místo toho dal on. Jak to, že jí dává tak moc? Teď jsem nepochopil, jak to, že jsem ho nezachytil v tom vzduchu. Ty jo. Tak. 2-1, no tak to je vyrovnaný soupeř, že jo. První jsem vyhrál já, pak on. Teďka 2-1 já, tak to si dáme víc těch rematchů. Ale on tu sirinu využíval docela dobře, on ji využíval hodněkrát, že hodila jenom jeden ten disk, když to já vlastně dávám jakoby od soupeře šipku a cameo, což znamená, že ona hodí dva. On do toho ještě letěl.
se chce dostat na blízku. Ten plamen je hodně na hovno, jako, protože on má strašně velký delay, jakože strašně hodně frameů zabere, než se aktivuje a i než se jakoby jde, než sem se budu moc zase hýbat po tom, co to vyblokuje. Ani to moc neubírá, ale je to zase dobrý spell na dálku. Teď jsem ho nechal přijít moc blízko. Oh, to bylo hezky, get up. Hezky, tak toho musím pochválit. Oh, hezky, taky to vyblokoval a pak tam měl vlastně ten frame advantage. Ne, jak je to možné, když jsem se sklonil, to nepomůže se sklonit. Aha. To asi musím, já nevím, co musím, spíš blokovat, než sklonit se. Hezky, no. Takže jedna. Ne. Mám docela dobré ty overhead a tak. Docela na dálku. Ale má tam taky. Je tam frame disadvantage, to znamená, když on přijde moc blízko, tak udeří rychleji. Ne, teď jsem myslel, že ho to trefí. Blokuješ, tak ti hodím draw. Dobrý. To udělal fakt hezky. Že on si vlastně využil tu sirinu k tomu, aby si mě přitočil jakoby blíž. Teď jsme byli jak dva idioti, kteří tam kopali proti sobě a nemohli na sebe dosáhnout. O, hezky to využil, ale on má špatný pohyb, podle mě. Že on by měl více, jakoby dělat ten dash. Aha, to už je 2-1, to jsem si říkal. Dobrá, nebudu nic finishovat. Ale jako jo, vyrovnaný soupeř, tak to si dáme další hry. Musí vlastně víc využívat ten pohyb přes ten dash, to znamená dvakrát mačkat jako tu pohybovou šipku, spíš než ji držet. Oj, špatně. O, hezky, byl skrčený. A? Kdybyste se divili, proč když vlastně on se dostane ke mně, já se skrčím a dám takový ten, v podstatě ten nejslabší box, tak je to proto, že ten je jeden z nejrychlejších útoků vlastně. Takže to není o tom, že bych mu chtěl jakoby ubrat. Nebo jakože bych, proč mu vlastně ubírám jako co nejméně to jde, ale protože já potřebuju zaútočit jako první. Já se nechci dostat do nějaké pasti, kdy on by mi dal vlastně kombo. Takže já potřebuju
zaútočit jako první a vůbec nezáleží na tom, kolik, třeba teďka to má taky docela rychlý. Ale. Hezky mě zachytil. Málo drží blok. Zkusím asi jiného soupeře. Tenhle drží málo blok. Tady si troufám říct, že už jsem na něj trošku vyzrál, že ono stačí někdy těch pár her a vlastně poznáte, že jakoby poznáte strategii toho soupeře, na čem je založená a třeba když jakoby se vám daří vymyslet nějaký lepší plán, že jo, tak ho třeba začnete porážet. Nebo naopak, že jo, třeba zahrajete dvě vyrovnané hry a najednou začnete furt prohrávat, že. A si myslím, že i když obecně pro začátečníky se říká, že nejlepší strategie je prostě furt blokovat a naučit se jedno dobré silné kombo, tak já jsem zatím tam ještě nedospěl, takže já jsem míň než začátečník, já jsem úplně jako záporný. Jsem záporák, že jo. Tak, ale zase se umím lépe přizpůsobovat, že zatímco někdo třeba furt teda hraje jednu věc, tak já tam si myslím, že mám lepší ten pohyb aspoň, no. Na to, že mám statistiky 32,81, jo, se bavíme o úplně jako totálním podprůměru. Ale myslím si, že v Mortal Kombatu mít statistiky třeba 50-50 znamená, že už to je jako dost dobrý, protože málo kdo hraje ten multiplayer a lidi, co tam mají úspěch, tak mají za sebou prostě třeba fakt jako 10, 15, 20 let v bojovkách, jo. Nebo tak dobře, tak prostě roky v bojovkách. Ať už to byly hlavně předchozí díly, kdy ty mechaniky se moc nezměnily, ani ty komba se až tolik nezměnily, jenom prostě nějaké detaily. Takže vlastně být průměrný teďka v Mortal Kombatu, který je týden stará hra, znamená vlastně být velmi dobrý, si myslím. No to ne, jsem se překlik, ještě že mě nepotrestal. Jaj, teď mě potrestal. O, teď to ale hezky načasoval, to jsem si říkal. O, teď to taky hezky načasoval. O. Tyjo, už jsem to mačkal, ale byl rychlejší. Nebo spíš měl tam frame advantage, abych neříkal jako, že měl štěstí. Zdá se mi to, nebo využil teďka, vyspendoval mítr na to. No tak ten se mi zdál lepší, tenhle hráč, ale přesto mi byla polovina života. O, hezký paniš udělal. O, to byl taky hezký overhead. Taky hezký. Get up reversal, hezky. A jo. 240 kombo. Tyjo, tady se mi už i podařilo udělat aspoň větší část toho dobrého komba. Aspoň o jeden úder víc. Ale myslím si, že zatím to stejně všechny hry, co jsem vyhrál, všechny hry jsou na základě skákání. Prostě i jak jsem vlastně začal ten Mortal Kombat hrát, potom hned potom, co jsem dohrál kampaň, tak jsem začal hrát Milenku. Myslel jsem si, že Milína bude moje Milenka, ale... Já jsem se pochopil někdy ten oheň. Ale ne.
Všechno na základě skákání, to je nejlepší cesta k vítězství. Teď jsem tam dal podběrák k tomu kameu, co tam stál. Jak to, že to mohl vyblokovat, to se divím. Asi jsem byl moc pomalý. Hezky, hezky get up finish, hezky. Tohle nevíde asi tenhle. Tenhle... Fatal blow. Ale jo, ty úplně těsně, ten trou ho zabil úplně těsně. Hezky. To už vyblokoval. Trou. Ten trou funguje i přes blok, proto je dobrý. Ne, tohle mě vytrestá, hezky, hezky. A jo, jo, on to taky objevil, vidíte, to je přizpůsobení se. On objevil, že prostě... Ale trou je dává. On objevil, že když se skrčí a dá ten nejslabší box, tak že to vlastně je rychlejší. Tyjo, teď. Vylískal jsem ho lanem a teďko už to bude jeho konec. Tak. Není to ten samý soupeř, co předtím, že jo? Jakože šálo zase. Jsem dal najít nového soupeře, to by měl být někdo jiný. Ale vůbec si nepamatuju ty přezdívky. Já si myslím, že to skákání, já jsem hrál s jedním soupeřem, který mě zase zmastil, myslím, že to bylo i včera. Že to skákání, on musí vykantrovat dobrým timingem na podběrák. Protože pokud on to jakože zablokuje, tak já pak dělám ten trik, že vlastně k němu přiběhnu blíž a hned zmáčknu trou, protože on drží ten blok a on nestihne ho vlastně pustit a udělat nějakou jinou reakci. Tak to. Takhle. Prostě když letí, tak za letu se musí dát podběrák, jinak se tomu nedá moc ubránit, jinak tam budu furt skákat a když dá blok, tak... Ale ne. To jsem měl dát. Ale ne. Prostě ty skákačky, já prostě všechny jako úplně hodně špatné hráče, nechci ho urazit, ale tak prostě jsme hodně špatní hráči, tak zabiju v podstatě těma skákačkama. I na ten blok jsem se naučil už lépe reagovat, používat ty trou. A teď jsem nestihl ve vzduchu dát ty... O, to mě dobře zachytil. Jo, už jsem si chtěl říct, že to dobře načasoval, ale nenačasoval to právě vůbec dobře, protože tam přišel ještě do té poslední rány. Ojoj, tohle už vypadá líp. O ne, byl by načasovaný plamen, ten on krásně přeskočil. To nechápu, co teďka dělal, on furt držel blok. Tam bylo tolik příležitostí k tomu, aby mě zmastil a on to neudělal. Tak zkusíme nového soupeře, ne že by tenhle byl špatný, ale čistě jenom proto, aby jsme zkusili někoho, kdo nebude hrát Shao Kahna. Tak jinak zdravím chat, nikdo tam není, ale dva lidi si koupili předplatné, jakoby subscribe mi dali, za to moc děkuju. Twitch bohužel si bere polovinu peněz, takže jako
Mrzí mě to, že vlastně vy byste se rozhodli mi dát třeba 50 korun a já z toho budu mít jen 25, ale prostě nevím, jak jinak to udělat. Tak, mám proti sobě? Jak to, že má level 34 a mám 18 a on má mnohem méně her, protože on je získal přes single player asi. On hodně grindil tam ty další věci. Co tam jsou, ani nevím přesně všechno. Já jsem dohrál jenom kampaň. A ten velký tutorial, ten je fakt super. Ten už byl v Mortal Kombat 11, ten je úplně úžasný. A myslím si, že mi tam chybí asi poslední lekce nějaká. Ale jinak tam ty další věci jsem ještě neudělal. Tak, já teda samozřejmě budu hrát pořád to samé, to se na mě nezlobte, ale než já budu schopen hrát jinou postavu, to bude trvat buď několik měsíců, nebo se toho nedočkáte nikdy. Protože samozřejmě, nebojte se, Heroes 3 bude. Možná bude rovnou dneska večer jedna hra, ale Heroes 3 je pro mě samozřejmě stále priorita a bude priorita, takže tohle je jen taková legrace. Ale zase nějaký týpek, co blokuje, takže první, co udělám, tak mu dám throw. O, hezky, hezky. A, to nějak propíchla, tyjo. A, tohle je kombo, teď už jsem... Další trou, musím využít cameo. Tak, teď jsem promarnil příležitost. Jej, poprvé dám plamen a ona to zrovna přeskočí. Tak, teď to udělala ale krásně. A teď jsem to udělal ale krásně a máme oba dva už tak málo života. On bude asi blokovat. Jo. Teď jsem si říkal, já je zabiju tím lanem a ten Kano, ten cameo mě mezi tím dodělá, ne? A. Hezky, hezky. Tohle je docela dobrý ten plamen, i když to ti lidi blokujou, protože... Teď jsem si nestihl ve vzduchu ty rány, ale tak naštěstí to vyšlo. A, ten to opustil hnedka. Bude nějaká fatalita, píše Mighty. Hele, nebude, já jsem se ještě žádnou nenaučil. Naopak mě trošku třeba vadilo a vadí, když někdo dává ty fatality v multiplayeru. Protože fatality jsou super, když si chcete zahrát single, když se chcete podívat na to, co ti tvůrci vymysleli, co to udělali, chcete se trošku poblejt, jo, a tak dál. Ale pokud chcete třeba prostě grindit, trénovat ten multiplayer, tak chcete jako hrát ten multiplayer a nechcete koukat pořád na nějaké fatality. Nechcete koukat ani na tyhle ty úvodní obrazovky, na všechny ty loadingy a tak dál. Tak, už mi to dává trošku lepší hráče. 35-42 bych řekl, že jsou rozhodně lepší staty než moje, kde je 36-81. To mám, já mám jako v podstatě skoro dvakrát víc proher než on a máme stejně výher. A mě to ale vůbec nevadí. Rád si zahraju zase s někým trošku lepším. Takže on má Scorpion a Frost, to znamená, že co on může, tam se taky nějak v těch tutoriálech se říkalo, že Frost je dobrá kombinace, že můžete zmražovat toho soupeře, když zrovna je, když tam má ty frame pasti, že nemůže včas reagovat. Hele, jak to, že to? Towards Escape. Aha, hezky. A combo. Ne, to jsem nechtěl. Teď mi to ukáž, jak se to dělá.
Ale, už mi to ukazuje. Hezky. Ten Frost je dobrý na to. To bylo dobré, to musím říct, že jsem se nechal docela zmastit od škorpiona, ale skoro jsem ho taky zabil. Tyjo. Dobrého hráče poznáte tak, že umí kantrovat ty moje skoky. Hezký breaker. Tyjo, jak to, že se... Hezky, hezky, hezky. Ty vole, to taky udělal dobře. Ty vole, teďka mi to nevyšlo tam. Ne! To se nemělo stát. Ty jo. Teď jsem jako zaspal, teď jsem to už nehrál dobře. Tohle už jsem si skoro nezasloužil vyhrát. Tak, teď jsem dal blok, ale přitom jsem nevyužil vlastně toho, že on po tom úspěšném vyblokování jsem měl mít výhodu. Hezky. Hezky. Ne. Ty vole, teď jsem ho podložil, to jsem neměl dělat tu podložku. To byla dobrá hra, to bylo úplně těsně, já neměl jsem dělat tu podložku na konci, protože ta vlastně jenom projela jim, jak on se zrovna zvedal ze země. Ale... Proč dáváš next open end? Teď to byla úplně extrémně vyrovnaná hra. A ona si nechce hrát škorpion na škorpiona, no tak to opustil. A nebo dal main menu, protože to byla jeho poslední hra, třeba odchází. Jinak by vlastně mohl dát next open end, že jo. Ale to bylo dobré. Ten Frost tam byl taky dobrý dost. Ale zase je pravda, že blok to řeší všechno. Já mám právě taky největší slabinu v tom, že nedržím ten blok. Ale držení bloku by hodně vyřešilo i toho Frosta. Tak. 84-90, to už jsou dobré staty. Jak říkám, kdo to má vyrovnané, to už je dobrý hráč. Tak to bude zatím jeden z nejlepších hráčů, proti kterým jsem hrál. To je paradoxní, když řeknu staty, které pořád je víc proher než výher. Ale prostě to tak je. Prostě jsme v lize retardů, v lize lamek, to je taková Mortal Kombat paralympiáda. Reiko, ten... Takže tenhle on moc dobře neblokuje. O, hezky, ale umí se vypořádat s mým skákáním. Ty vole. Pěkný, to bylo pěkné. To udělal dobře. To taky. Pěkně, pěkně. Tam si umím taky, ale... Teď jsem myslel, že mě potrestá. Teď mě nepotrestal. Ale furt blokuje. Ty vole, tak to jsem nečekal, že vyhraju. Ale viděl jsem, že on vlastně nepoužívá... Já nevím, co má Reiko za speciality. Ale že on nepoužíval nic na dálku. Hezký, hezký. A takže jsem dával najednou...
začal jsem dělat ty overhandy. To, dobře. Tak to bude asi nějaké kombičko nepříjemné. A, to vyblokoval. Jo, teď jsem se bál už. Hezký breaker. Ne, teď jsem čekal, že mu dám throw a místo toho hovno. To možná ještě přežiju. Ještě je šance, ale už není. Ten se uměl dobře vypořádat s tím mým skákáním. To je dobře, konečně někdo, kdo umí na to reagovat. Tohle byl taky risk ten throw dát, protože já vím, že to nevypadá jako throw, ale je to ve skutečnosti throw, že jo? Hezky. Hezký throw, hezký, ale tohle už musím dát, to už nedáš. Pokud nevytasíš nějaké 40% kombo, tak to nedáš, dobrý. S tebou si chci rád zahrát znova, to je dobrý soupeř. On neměl nic na dálku, to byla jeho největší slabina. Ale ten soupeř včera za baraku taky neměl nic moc na dálku. Jenže on dobře blokoval. Tady tenhle neblokoval tak dobře. Jako blokoval dost, ale ne dobře. To bylo taky lame ode mě, to se divím, že se nechal nachytat. Ho! Bum bum bum. Tyvo, to jsem ho přestřelil tím lanem, jo? Hezky. Ní, tak to jsem nečekal, to už ne, to už jsem si říkal, že musím dát já. Jak to, že? V tom vzduchu by měl mít škorpion výhodu, protože... Tyjo, tak teď jsem byl dost lucky, teď taky. Teď už tolik ne. Tohle ne, to se nemělo stát, to jsem nechtěl. Jo, teď jsem už po několikáté dál prostě špatný. A zase. No, tak. Teď teda to nezahrál dobře, protože jsem dělal obrovské chyby a přesto... Ne, teď jsem se spletl. Hezky. Hezky. Jak jsem se protočil. Ne, zase jsem se spletl. Konec. Aha, není konec. Pozor. Ne, to měl být konec. Počkej, to je konec. Jo, je to konec. Tam jsem ve vzduchu, mi to nějak nevyšlo ho šlehnout. A už jsem myslel, že kdyby teďka mu vyšel ten Fatal Blow, tak by... Next opponent chceš dát? To asi dost kouká, co? Že zahrál se soupeřem, který má milion proher. Jako jsem já. A... Přesto nic. Ale tak já to beru tak, že se zlepšu. Že prostě začal jsem... Na statistikách 0,11 nebo kolik? 0,10. Pak už to bylo lepší, pak už to bylo nějak 30:50. Takže pak přišel včerejšek a najednou to bylo 30:80 skoro.
O 30-80 nějak tak. No a teďka vytahuju, až to bude 50, no ty vole, mě chybí ještě 50 výher k tomu, abych to vyrovnal na 50-50. To mám ale hodně špatné staty vlastně. No, no prostě těch 23 proher v řadě udělá svoje. Proti lepšímu soupeři, no. No to vypadá, kdybych to udělal schválně, že jo, dal někomu prostě 23 nebo kolik free winů, abych si zahrál s lámkama a vyhonil si tam ego, ale takový opravdu nejsem. To bylo čistě neúmyslně a většina byla i na streamu včera, ale to už pak zavánělo fakt jako hodně rage quitem, takže jsem to pak vypnul, navíc to začalo trošku sekat právě včera, to jsem řešil. Oj. Tak tenhle už asi něco umí. Počkat, není to ten samý soupeř, s kterým jsem hrál? Scorpion Frost? Teda já nevím, kolik to Mortal Kombatu je lidí. Tak jako zase jako spousta lidí může hrát Scorpiona Frosta, že jo, ale... je taková jako náhoda, že zrovna v tu samou chvíli. Co je? Ne. Hezky. Hezky, ale ten, to si nezasloužím vyhrát, to si zaslouží vyhrát on. Tam byla ještě šance, že bych dal Fatal Blow, že jo? Aha. Ne, já jsem se postavil zrovna do toho kopí, tak to byla dost velká náhoda teda. A teďka jsem zase dal špatný box. A to ještě vytáhnu, uvidíte. Breaker. Teďka, jak to? Teďka jsem to dával, viděli jste, jak on na prázdno boxnul? Tak to bylo, protože jsem dával lano, že jo? Ne. Teďka jsem úplně už jsem zatajil dech. Jako podařilo se mi dělat dvakrát po sobě to kombo s tím lanem. Ale, no teď jsem vyprávěl a nestihl jsem nic. A už jsem si říkal, že... A to lano by ho ještě mohlo chytit jednou právě, si myslím. Jak to, že teďka... Ani ten můj cameo nic neudělal. Ty vole, tak to je špatný, ale... Tam si myslím, že byl čas na reakci. Co je? Ne, to se mu povedlo, jak to? Já jsem si právě říkal, že ne. Podívejte se, kolik měl, jo? On měl 8 životů. Z tisíce. On už měl prostě méně než 1%. Teďka se to tak sekalo, že vůbec nevím, co se dělo. Tak to, já prostě v sekání, kde nebylo nic vidět, jsem hodil nějaký skok. A nakonec jsem to... Tak to byla fakt prdel tohleto. To byl dobrý souboj. Ale to je právě to, co se mi začalo dít včera, že prostě hraju a najednou třeba na ty 2-3 vteřiny se to začne úplně trhat, úplně jako, ale ne, že by klesly FPS třeba na 30, na 20, pro někoho třeba pokles na 30 je pokles, já bych ani nepoznal, jo, ale prostě najednou, že to
téměř nic jako nejde ovládat. Hezky. Ta jsem už udělal jako docela dobře to kombo, si myslím. Tak to nevím, podle jakého pravidla jsem měl být první já. Hezky. Ne, hezky, hezky, hezky. Tak už chápu, proč ten Frost. Že on vlastně může takhle navázat. Tak teďka jsem měl i trošku štěstí. Si myslím, i když vlastně já jsem měl dost života ještě, tak asi ne. Ale už se mi trošku lépe dařilo dělat to kombo. A udržovat vzdálenost. No, to bude taková moje noob strategie. Udržet vzdálenost, hodně skákat a případně aspoň to jedno kombo. A hezky. Hezky, teďka jsem chtěl dát throw. A teď jsem se postavil přímo do toho lana, já jsem byl skrčený. Hezky to načasoval. To načasoval hezky, musím říct. Ne, teď jsem to já načasoval. Ne, hezky. Jajks, to bude bolet. Teď se ukáže, protože mám dva životy. Dobrý, to jsem si nezasloužil. Ten Fatal Blow mě to mohl zachránit, ale nějakým způsobem. Ale nezdál se mi, že by to vyblokoval. Hezky vyskočil. Hezky, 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 to musím říct, že dobře. Teď mě ještě chytil, krásný timing. A znova, 250. Tak to musím říct, že bylo od něj hodně hezké. A teď mi taky vůbec nevyšel ten timing. Ne, a teďka to lano proletilo a mě zmrazil mezi tím. Tak teď dostávám strašně moc. No, on to blokuje, on to blokuje. Ne, špatný box. Ty vole, jak jsem to mohl vyhrát? Teď jsem úplně zatajil dech. Ne, teď jsem si říkal, teď přiletí to lano. No jasný, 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 kamaráde. Teď je to tvůj konec, chlapče.
Ale teď to vyjde nebo nevyjde? Držel jsem blok rychle. On taky, takže mu dám throw a je konec, viď? Není, ještě má šanci. A teďka co bude? Držím blok. Tak, zkusíme někoho dalšího asi. Tady na toho jsem už docela vyzrál, musím říct. Ale bylo to pěkné, tohle mě bavilo, to bylo pěkné, vyrovnané. Next opponent zkusíme. Tak budeme hledání a dáme hledání a koho najdeme v hledáčku. Soupeř. 2-18. To bude trochu bolet soupeře, si myslím. Teda jestli tenhle mě porazí, tak už fakt nevím. To jsem i měl takové nutkání to nepřijmout, jakože ho nechci. Tak můžu zkoušet? Jako určitě nechci zkoušet jiné postavy, prostě musím zmasterovat jednu postavu. Ale můžu zkoušet jiný typ útoků, jakože teďka jsem hodně spoléhal fakt na to lano, na skákání. Nějaké třeba běžné. Nějaké třeba běžné údery. A víc třeba blokovat. A první lano, co vystřelil. Dobře, tak on ale nebude zase tak špatný. Takže, začneme zase skákat. Další lano, já jsem nechtěl. Já do toho vlezl, nebo co to bylo? Potřeboval jsem trošku jít dopředu a je to zase frost. Hezky. Jakože už jsem... Hezky, jo, tam nacvičuju údery. Ne, takhle ne, kamaráde, takhle ne. Ty vole, ten frost to docela mění tu dynamiku, protože já právě jsem chtěl zkusit strategii pro slabšího soupeře, že budu více jakoby z dálky dávat běžné údery. Ale to se mi moc nepovedlo, protože ten frost i z dálky může dát. No. Ne, tak to bylo hodně chytré, že to využil na fatal blow, ne. Tak to bude asi konec, jo. On využil to moje zmrazení na fatal blow, takže jsem to nemohl vyblokovat. To vyjde akorát. Hodně dobře zahrané, tak. Takže i statistiky, 2 výhry a 1 000 000 proher prostě neznamenají, že je to lehký soupeř. Co se děje? Ne, to nemůžu, to není možné. Jak to? Ještě mi to nevyšlo, nevyšlo mi to. Ne, já jsem to neudělal, jak to?
Jak to? Teď tohle se nemělo vůbec stát. A teďka povede se mi Fatal Bow? Nepovede! Ty vole, proti tomu nejslabšímu soupeři jsem, já jsem to podcenil, já jsem myslel, že budu moc dělat kraviny. Ale je z toho prohra. Jak to? Jak to? Jako s tím lanem to byl úplně největší trapas. My jsme střelili oba dva lana. Jemu to ubíralo, sice malinko, a já jsem vždycky nadskočil a on to stejně dělal znova a já jsem pak do toho lana to prostě ne... To je úplně neuvěřitelné, já jsem prostě do toho lana skočil zpátky, nebo už nevím, jak to bylo. Teďka, tak ale tohle mi nepřijde normální jako, tohle taky ne. Jak to, teď já držím prostě blok. No. Ty jo, tak tenhle je nakonec vyrovnaný soupeř, jako. Děláš blok, tak ti dám throw a je to. Ty vole, už vím, proč je dobrý, protože on mě zmrazí, když se skrčím a to je vlastně neintuitivní, já mám totiž dojem, že jsem relativně safe. A teď je frost. A znova. Jak to? Ne. Tak, 2-0, kamaráde. 2-0, ještě jednu dostaneš. Aby to bylo jako best of 3. Že jo. Tak, to bude poslední. Budeš blokovat nebo ne? Ty vole, já jsem viděl, že přiletí to lano a já jsem si říkal, dám ten blok, ale prostě teďka nevěřím tomu, že to nebylo pingem. Sirina. A pěkný break, ale. Ale ne. Zase skrčený, nejsem v bezpečí proti Frostrovi, ne. Trou z moc velké dálky. Tak. Jak to, že to mohl vyblokovat? To bylo fakt jak dva retardi naproti sobě. To bylo vidět, že ani jeden z nás to neumí. Ty vole. A mi to vrátíš, jo?
Jak to, že se mi to nepodařilo v tom vzduchu dát? Tyjo, teď jsem skákal, ale pozdě asi, no. Hezky mi to vrátil. Overhead. Tak. 2-0, easy pie. Tak. Příště už nějakého těžšího soupeře. Ale dobré to bylo. Tak, já vám děkuji za to, že jste se dívali. Tohle bude taková první reálná seance Mortal Kombatu. Bude určitě další. Nevím, jestli vás to bude bavit, ale samozřejmě bude i Heroes. Tak, já se tímto s váma rozloučím, vypnu hru. Všem vám poděkuju. Ahoj.